Takže teď? Jak dlouho trval ten fight? Můžete tady? 9.40. To je na 10 minut ten delayed, no. Berserky 10. Takhle jo, no. Takže stihne 4. Beware. I see the corruption within. Jsi pryč? Já se jako heal posouvám vždycky dopřed, doprostřed té místnosti, takže já tam uvolním místo jednomu RD. Půj, to byl zase ochop, ten kick. Jo, a ty modrý si to musíte vymyslet. Ale já však, já jsem to tam pojistil tu volné. Jo, jo, teď jo, ono je asi tam dost, že to stačí. Další beru, jo. Já to vždycky nechám, tak se nelekněte. Ale to můžeš kicknout hned, protože ono to má stejný timer. Aha, ono to má furt stejný dojmer. Žádná změna. Tak, zabijte blobu, nezapomeňte na stun, jo? Dejte tmát. Má hodně stunu. Nezapomeňte, jo? Vždycky stun od tí bloby. Máme hodíš nervačku. No, ať jsou tam ty stuny, jo, hlavně, super. Dohealujte si tady, ne? A didakta. Paráda. Kliknu červenou. Beru další. Víte o tom, že ty charge můžete uhnout? Jo, ale když to jde zabávku, mohli běžte na straně. Když jste v cestě. Bez problémů. Tohle nefunguje, ta trapka na tu okladu. Klikněte červenou. Dám se na modré. Beru červenou. Tak mu další teď.
strašně důležitá fáze. Chce to zabrat trošku. Jo, zaberte trochu na tom orgánu. Stejné ty jsou. Tady to damage má asi 3-4. Jo, to se jako můžete připížit, jo, ten prostředek je volný, jo. To spíš o tom, jako abyste se tam moc nemotali navzám. Tak good, dva místa. A mě dávajte bacha, jo, ty stuny, těm lobám, otáčejte se na ní, vždycky již máte v range, jeďte jí. Jo, vždycky priorita. To healuj tedy. Jednu nikta. Tam je stun tady pod bosem. Nevadí. Hlavně pozor, jo. Nevím jak ta, když tak si něco dej, že jak to je hloupotku nebo něco kýhod s tou. Healnu, healnu. Bacha na tu hlavu. Ale drupa u modrý přesouvá se směrem červená, oranžová, jo? Jo. A pojďte dělat damage do orgánu. Ale my musíte jít, můžete v klidu pomalu, jako zas tak jo, strašně moc nespěcháme. No hlavně dávajte bacha, ať se nepřizabijete tady na vzáru. Stunu, jo, tady tu co jde potom, kde potom. Na barvím jsou dvě. Kopu další, jo. Lobby. Jaké musíš odkajtovat, nesmím ti to tady hitovat. Pozor na stejná. Jedna až dostala Thunderstorm. Seče mi tam jimnu. Jo, to se vidí. To bude intenzivní, jo, rangetka se klidně otočte a no, mydlete ty bloby, jo, a těch máme co nejmí, než lezeme do fáze, protože ty už nepůjdou crowd control. A to bude potřeba, jak. Pozor na stejná, heal, stejná, heal, stejná, fokusujte. Yes. Nebo je tady je bloba, teda bloba, uvidíme, ten velký ad. Tak. Ok, hele, bacha na to, nestůjte si na hlavách a odlásť jeden damage. Chcete si prepotky další. Jo, jo, přesně, odpalte všechno, co máte. Dávám první salbu. Čip si šoklu se trochu dozadu, jak ten druidič může... Jo, jo, jsem vzadu. Tak já full healing, já jdu do stromu. Jo. A jdem. Auto damage, plašte co se dá. Chceš HPčka nebo? Ne, zatím v klidu, jako já to jenom preventivně teď fakt vyloženě. Vyměníme se, jo, to je půjde na stejný místo reaktorona. Bacha, jdou na mě dvě bloby, zkuste je nějak. Flourishuju, ty by nikdo neměl zhebnout. Hlavně, jakoby už ani se nesnažte zabíjet ty bloby, jo? Teď, ne, jenom je ctečkujte a nenechte se zabít od těch blob, teda. Okay. Přesně tak, jo. Okay, životy, životy, životy. Dávám, jsou tam. Ducha, kreslím tady, oranžové. Já, když to blobu někdo ze mě sundat, jak je tady. Můžu to zpátky? Cyber heal, čím si ty se healně rychle. Ona, on mě zabije. Fokus stejná ještě. Ona, holte to, ale 2 miliony. Dávám tranquility a je to dolena. Grat, jak si mě. Jen to zkusil, že já byste to zabili. Tak no, to musel, tyhle. Máš teda, umíš teda pesku. Já to měl 9. No, neumím, ale dej pokoj. No ne, jako teda fakt musím všichni poděkovat. Musím jako všichni poděkovat rodičovi, jo? Že to, na co on přišel, jako je absolutně nejvíc. Fakt absolutně nejvíc. Určitě. Děkujeme, dobrý děti. Jo, jako fakt to. Můžeš nám políbit kakánky? Jo, jako fakt to je úplně
mega. To chce bonus roll. No a ramena, ne, sejze. Jako mám se tam hodit ten, jo, tak je. Jo, jako toho všichni, ale my už to asi znova nebudeme zabíjet, jo, takže. Nebo určitě ne v nejbližší době, jo, takže si vyrolujte všechno, co můžete. Když tak si to potřebujete. Můžu pak poprosit, já si skočím jenom do města a hodím makro do četu. Kdybyste nikdo měl mělou česko, nechtě jste jít tak klidně jako na Marksmana. Jo, fakt si to jako porozdávejte, kdybyste mohli. Tež bych se v ňu rolnul. To je pěkná, ta mailovka tady. Teoreticky si to tady můžu dát, protože budu mít 39 krop cest. Pro koho je nejvíc boost ten, ta hlava? Záleží, co máte. Asi. Když tak si napostujte, co máte teď. Já určitě na stejné, da. Pro Shadow Priest je to hodně dobrý, ale to chci... No vlastně já mám svoji